všechno v piči. Počkaj, všetkých mami žijú? Áno, dobre, tak si môžeme pičovať aj na matky, dobre, no dobre. Ja, vieš prvý, si doma, tak poď prvý. OK, ja môžem ísť prvý, pretože tvoje víny smrdí ako prvý. Kámo, proč máš na hubie butek? Oni na tebe udělali snad ten gangbanga. Kolik času na to musím? Tenhle týpek v rohu, ten se mi hrusí. Na tě do pusí, ty seš pro mě jako média pusík. A všetko, ja hrám sledu, koko, Franka má 16, nevieš čo je gangbang. Ja som real hardcore rap, preto počúvam Wu-Tang. Chala, daj si do piči, počať piču, lebo s ňou rapuješ na piču. Ja viem, že sme v polmeste, som v polmeste aj tak tam lepšie. Dneska všetci Češi budú vládať, že Slováci a že ste na piči. Že pro naše freestyly jsou debilní, ale tahle dvojka je příliš senilní. Koukni se na ně, děti do Slovenska, a my jsme česká loďka. Česká loďka či dvojka? Mám piči, dneska nevieš, že je tvoje auto, kde je nejaká spojka. Stojíš ako sojka, poviem ti ahojka. Kamarát, máš hodinky žuté, no tvoje freestyly nejsou kruté. Tvoje freestyly sú úplne zabrzdené. Ten kokot paranici predáva notabene. Tu je časopis u nás. Hej chlapec, dneska tu máš tu napísané vyjebaná puma. Lenže si len kokot bez rozuma, ako použitá guma. OK, povídáš ahojka, seš mi verči, ja ti povídám arrivederci. OK, zvoľka, ty nehledáš, mám 16 letou holku, ty žádnou nemáš. OK, preto šukáš, když to on šuká, je to jeho ruka. OK, můžu to teďka dát, 28 musím vás studovat, jo. Je to k ničemu, je to schvatný, zberi na koko, ty seš nějaký svatý. Myslíš si, že ho budeš jako tupek, přitom už jenom roste pupek. Pupek, od nich nic neznáš, starej skripce na to pak nemáš. Oh, ja som tupak, ty si iba tupec, len zapni si poklopec. Zajtra máš maturitu, asi preto tvoje ryby znejú tak skurvené na piču. Jo, kokot, vševraj sme senilní, sme starí, ale ešte stále nie sme sterilní. Kalani, počkajte si na prvý sex a potom začnite robiť prvý rap. Takže večer sme kdo chce teďka hned, ale takže pojďte teďka s náma, ať zažveš novýho máma. Protože nedávíš, že jsme lepší, že ti dva kluci nejsou hezčí, že jsou, jak vycížení z Playboye, tady vidíš Vinetu a kopuje. Hej, ty jsi velký šaman, pojď se na výfajčí mi můj banán, povím ti, že bracho pohudla jeho anal, věc na piču písala iba ten kameraman. Čo ti jebe, čo má kameru na hlave, dneska ste tu vy chlapci, nejste v hlave, toto je prvo, ktoré tu osloní, brachovi nechste hlavy sloní. OK, oni nás proklínaj, OK, těhle si týmci nás proklínaj, oni jsou tak starí, že na svůj první sex si už dávno nevzpomínaj. OK, ukáž ten nozu, buzor na ten freestyleš, protože máš sklerózu, už si vážně nepamatuješ texty, proto svoje freestyly už nechci. Máš Bčko, seš kamarád, je úplně jiný výběr, Bčko bych měl mít já, proč? Protože na rozdíl od něj, já jsem winner. Znamená, že Češky jsou hezký, tyto chlapci vyzerají jako zombie. Kokot nedretně veď prosím nejaké vysovala zádza a tomu me bomby. Rapuješ jak vyjebaný Vinetu, toto piči som jenom prúce jako Manitu. Chceš proti mne petlovať, kokot nebrá se počáče odjebať. Dovolna týpkovi rozumím sranec, má tam jako vyjebanec, protože ten týpek nedává pravě, protože už to tam vzná děcko každé, právě proto jezdí rychmovat do Brna. Každopádně jste úplně na hovna, kamaráde, my jsme domácí a vy jste dva přivadovali čuráci. My čuráci nejsme a právě preto ty si hodí chtěci nový jsme. Hovoríš si o Pliňon Kon a prečo potom kokon nevieš držať mikrofón?